Takže čau lidi, já si tam u mého dalšího videa. Dneska to bude pozlení podpora a bude to podpora pro Vitos, teda pro Vit 0 z 64, tady to je 0. Takže tady to, má tam jenom jediný video, takže napíšete prostě malý b, nějaký i, to 0 z mezera 64. Takže tady má jedno video, tři odběratele, já jsem udělal taky. A mě odebírám, tady má hrozně to oblíbený videa. A tak dále, prostě homrk, znáte to. Znáte to prostě ty. Takže mu dejte like, odběr, komentář. Před 14 minutama vydal video a požádal mě, abych udělal podporu, já jsem řekl OK. Takže má tady nějaký somnoty. Kompatrion. Mé první video. To je poslední podpora, kterou točím teďka už fakt. Lidi, já se s váma loučím a u dalšího bráče.